Jedku, ale jedu takhle táboři. Tak pojď, dobré, musím zkoušet. Uvedí to? No snad. Projíždím přes Moravu, řádí tam to strašidlo, vystupuje z bážin. I ta škoda odpočívá. Pražáky, jmenuje se Jožin. Je? Jožin z bážin, očálem se blíží. Jožin z bážin, vesnici se blíží. Jožin z bážin, už si zuby brouzí. Jožin z bážin, to už je závěr noci. Jak ty můžeš dělat, třeba ředitela? Aleš, dneska byl špatný den, že? Kde jinde? Kamera utopená. Co tam máš, Jalsil? To nějak nám jsme to přehnali s tou holkou a zatekla nám kamera. Tak, ale nevíme, výsledek. No, jak to Ivan dorazil. Jej, jdeme. Jej. Jožin z bážin, kouše sa jerdousí, na Jožina z bážin, koho by to napadlo, platí jen a pouze, práškovací letadlo.